Hustopeče, město dobrého vína, má další vinařskou raritu. V posledních dnech roku 2011 zahájil slavnostně svůj provoz unikátní Wine Wellness Hustopeče. První zařízení tohoto druhu v České republice otevřel hotel Centro v prostorách svého renesančního domu pánů z Vizovic. Návštěvníky nadchne krásnými interiéry i specializovanou nabídkou procedur. My se snažíme neustále něco přistavovat, něco budovat a poněvadž v současné době máme hotel zaměřený více na kongresovou turistiku, kde jsou požadavky klientů stále vyšší a vyšší, tak se chceme přizpůsobit požadavkům a co jiného, pro sport jsme vybavení, pro kongresy jsme vybavení, ubytovací kapacity jsme zvětšili, tak jsme se pustili do projektu Wine Wellness. A Wine Wellness proto, protože jsme se chtěli odlišovat od standardních typů wellnessu, protože každá firma má různé výřivky a říkají, má saunu a říkají mu tomu wellness. Toto je skutečně nadstandardní zařízení, vybavení špičkovou technologií a chceme právě, aby jsme byli unikátní, aby i ta rentabilita byla trošku jiná než u standardních zařízení. Relaxační centrum, jediné tohoto typu v České republice, je rozděleno na dvě části, takzvanou mokrou a suchou zónu. V mokré zóně si přijdou na své milovníci klasických suchých, parních i bylinkových saun. Nachází se zde i knajpova vinařská stezka, solná lázeň či výřivka. V suché zóně je například masážní místnost, místnost se zábalovými lůžky, odpočívárna a také partnerská zóna s perličkovou vanou pro dva, vodní postelí, peelingovým stolem a parní kabinou. Blahodárné účinky vína jsou známé už po staletí a vinoterapie je metodou, která je příjemným způsobem využívá. První české Wine Wellness nabízí více jak 20 druhů nejrůznějších procedur, z nichž některé mají svůj základ právě ve vinných preparátech. Používá se vlastně všechno, co je nějak spojeno s vínem. Bobulky, jadérka, vinný cukr, vinný olej a také matoliny. Ke speciálním procedurám se využívá kosmetických přípravků firmy Atok. Tak určitě je to živá kosmetika. Je to kosmetika, která nemá žádné parabeny, nemá žádné syntetické barviva a žádné syntetické přídavky. A v každém případě je to vinoterapie, je to něco nového, je to úplně nová masáž, která se učila pouze tady pro tento areál, tady pro to hustopeče. Pro hustopeče se tvořila a je tady i spousta dalších věcí. To není jenom ta masáž. Je to samozřejmě kosmetika, která přináší možnost omlazení. Je to na vyhlazení vrásek, je to na příjemnou relaxaci, je to na pokožku, která potom vypadá daleko lépe. Je taková hebká, vláčná. A jsou tady samozřejmě i zábaly, peelingy, protože ta pokožka nám nějak jakoby dorůstá a tady jde i o to, aby člověk po těch 28 dnech minimálně udělal i ten peeling. Tím vlastně odbourá tu zhrovatilou vrstvu a mohou se ty preparáty dostat do těch spodnějších vrstev a tím i na pomoci tomu omlazení, tím i na pomoci právě tomu, že ta pokožka vypadá suprově. Tak určitě, tak jak jsem říkala, je to na omlazení. Je to i spousta antioxidantů, které my potřebujeme do toho těla dostat a tak, jak jsem tady slyšela, tak samozřejmě to budou dělat i skalu vlastně z hroznů, z toho vína a bude to i vlastně z těch slupek. Budou dělat se zábaly, takže to není jenom o těch preparátech, ale je to i o těch dalších komponentech, které by tady v tomto případě měly být. Samozřejmě není to jenom o té kosmetice, ale vy víte, jste na Jižní Moravě, že nejlepší je, když to víno použijete i zevnitř. A když ho použijete zevnitř a k tomu dáte ještě tuto kosmetiku, no tak to je prostě báječná věc. Takže to spojení je úžasné. I z tohoto důvodu proto v nabídce nechybí osvěžující koupele, do kterých se přidává víno či sekt. Ty slouží především k odpočinku a ideální jsou v kombinaci s ochutnávkou nabízených vín. Aktu přestřižení pásky, Wine Wellness Hustopeče a symbolického uvedení do provozu se ujali majitel hotelu Centro Karel Losenický a starosta města Luboš Kuchinka. Ten potom ocenil přínos nového zařízení pro naše vinařské město. Tak je to přínos pro Hustopeče určitě, já bych ho viděl ve dvou rovinách. První, že to je první opravdové pořádné víceúčelové wellness a ta druhá, no je to vinné wellness a takových moc není, takže přínos jednoznačně.
Všichni návštěvníci slavnostního otevření neskrývali nadšení nad novou službou hotelu Centro a proto nepřekvapí, že mnozí se chystají relaxační novinku ve městě využít. Jak se vám to tady líbilo a myslíte si, že budete navštěvovat? Ano, protože jezdíme za relaxem někde jinde a toto teda přímo v Hustopeči, takže to velice kvitujeme. A jsem úplně okouzlený, protože se plní krásný sny a ještě se krásnější, když korespondují s potřebami našich občanů a z toho okolí a má z toho prospěch Hustopeče, naše město a vlastně my všichni, takže paráda. Určitě ho míním navštívit, protože už jsem dostala dárkový poukaz a je to ten nádherný. Nádherný, úplně taková uvolněná atmosféra, doopravdy na relax. Je to tady krásný, opravdu. A budu se snažit, snad to vyjde, snad dostanem nějaké dárky na Vánoce a bude něco mezi nima takového to. Možná i díky těmto klientům se splní přání majiteli hotelu Centro panu Karlu Losenickému, které při otevření tohoto komplexu vyslovil. Přeju si, aby to prosperovalo a aby zákazníci, klientela, hosté se tady cítili velmi v pohodě, aby se sem rádi vraceli, aby byli spokojení, protože toto všechno je pro lidi. To není pro pana Losenického. Pro mě je to, že budu mít pocit, že to funguje, že jsou lidi spokojení a vrací se k nám.